nastal čas točit reakci další na Malý svět na mém novém YouTube kanále reakční Kevče reakce. Takže zahoďte sem like a odběr. Dosáhli jsme dneska 21 odběratel. A pokud se podívám, tak možná je to pořád stejné. A nejsem si jistý. Takže sem zahoďte like a odběr. Podpoříte mě tím. Ano, pouhých 21 odběratelů. Takže lidi, subscribe, please, subscribe. Dole v popisku budete mít odkaz na můj YouTube kanál. Takže jdeme na reakci. Takže lidi, nebudu to okecávat a jdeme na reakci. Konečně, mluvám zase, konečně to přišlo. OK, dneska se dozvíme, co přišlo, takže jsem na to mrknout. Skvělý edit. OK. Díky, naschle. Přesně tak, je to tak, dorazil mi konečně balíček, na který jsem tak dlouho čekal a v dnešním videu si ho... Co to bylo? Co to bude? Lidi, já se tak těším, co to bude. Otevřeme. Tak pojďme na to. Ale jdem si to otevřít, takže musím to dát takhle zase, abyste neviděli údaje. OK. GLS, Tyjo, bacha, abych neviděl údaje. Ne, nesmí to vědět, bydlím. Pomoc. Ne, chápu Malýho světa. Teď bez prdele. Prostě údaje nikdo neukazuje. Jste potom přicházeli otravovat nás youtubery. Pokračujeme. Doručili dneska, teďka před chvilkou, takže se vrát. Takže počkat, on to měl fakt natočený hned v ten den, kdy mu to přišlo. To je skvělý tohleto. OK, no. Za doručení do příjemného kulia, díky moc a jdem to otevřít. Takže tady ten obal nesnáším, ale dobrý, nevadí, tak. No jo. No tak jako taky bych se nechtěl zdržovat furt jenom tím otevíráním. No. Asi už něco vidím, lidi. Co vidíš? Já to chci taky vidět, prosím, ukaž mi to, ukáž. Vlastně o tomhle balíčku už jsem několikrát, o tomhletom balíčku už jsem několikrát mluvil. Co tam je, to chci vidět, dělejte. Lidi, musíme se překvapit, to chci vidět. Tím předešlej videí, protože to trvalo, než jsem přišel. Mělo by tam být několik vlastně věcí. Doufám, že tam budou všechny, zatím teda vidím jen 2 lidi. Dobrý, už se to rýsuje. Na tomhle webu jsem pomalu přestával věřit, ale pak jsem se na ně ptal ChatGPT a dá se jim věřit. Nevhodné slovíčko, to se nemůže, Malý svět, vypípat. Nevhodné slovíčko, jako slovo píp, nevím, neznám, co to je prostý slovo, jak se to říká. Dobrý, to nebudu říkat, protože nevím, jak se to říká. Je to super web, soukromí podnikatele, který přebírá věci z Německa, takže dostatečně. Co se lekl. Tyjo, fuj. Tak ty jsi mě vylekal, Malý svět. Já se tě bojím normálně. Jo. Nechci tady strávit celý video úplně odbírání. Chci se hlavně podívat na ty věci. Protože už se na to fakt neskutečně dlouho těším. Jak na Vánoce. Vánoce už se blíží. Jo, Vánoce. GG Vánoce, kámo, normálně Vánoce. Protože jsou to takový menší Vánoce.
Kámo, tak to v tom nejseš sám, já si taky ty Vánoce dělám. Jako, že si kupuju všechny produkty, co chci. Takže jsou to jako vlastně moje Vánoce, tak trochu. A u mě tady fakt chybí jedna věc, ty vole. Ne, je to tam všechno. Jaká? Je to tam. Jaká? Tohle to můžeme dát oprčit. Tak. Jsou to, prosím vás, pěkně různý stativy. A tady to už je načnutý, takže první si otevřeme ten menší balíček. Kámo, proč ti to přijde otevřený? OK, tak to může nějaká trochu chyba asi v GS, nebo prostě převážení. Takže tak, asi, možná. Jo. To je takovejhle mini tripodík. Chybí tomu vršek. Ty vole, si děláš nekecej. No dobře, tohleto jako tím se to moc nelíbí. Tak to můžete vidět. Vždycky takový malý tripod jako na stůl, takhle třeba. A můžu takhle jako streamovat třeba i už lidi, vítejte u dnešního videa. Takže tak, krávičku dávám dopryč. Bordel taky. A pak si to vyzkoušíme, takže to... Kámo, že se znechal skemnout. Ne. Kámo, že ne, ještě tě neskemli, kámo, tak to jdi. Rychle zavřít. Já bych hnedka dal reklamaci, kámo. Protože dát peníze za něco, co nepřišlo v celku, tak dávám hnedka reklamaci reálně. Já mám taky na stranu. Tak jako záleží na ceně. Když by to bylo do 200 nebo do lítě, tak to už bych jako dal, ale do 200 mi to jedno. Dál tady máme ten stativ. Tenhle mám lidi. Smartphone tripod. Yes. Jdem si ho taky otevřít. No jo, tam už je to. Kámo, to je brutálně malý, ty vole. Kámo, je to mega malý, kámo. Jsem se taky jako divil, když jsem to poprvé v životě objednal. A viděl jsem vlastně na reklamách, že se to dá všude jako dát, i jako na kolo a takhle. A proto jsem si to koupil, protože jsou ty nožičky ohybací. A ono to je mega malý, takže úplně jako k ničemu. To se vidí, že jsem se nechal malinko No to nevadí. Ne, on se nechal skemnout. Můj svět chudák. To já bych mu méně chtěl pomoct, ale nevím jak. Si děláš prdel. Nějakou funkčnost to splní. To se pak taky otestuje. Ty. To fakt domrdal, kámo. To je docela crazy, že už jsem to domrdal. Vole, zatím jsem docela nasranej lidi. Tak. Selfie tyč. Těžší to je. A konečně ta lepenka. Takže to by mělo být kvalitnější. No to si myslím, že by to mělo být kvalitnější. Co děláš? Tak. A že to tak. Kámo, myslím si, že to můžu věřit. To je taková, vole, Počkat, co? Jak jako věřit? Počkej, ta firma tě fakt ale skemla, kámo, protože kolik jsi jim dal? Napiš sem dolů do komentáře, anebo mi napiš do osobních chatů, kolik jsi za to dal, protože kámo, ta jako, jestli jsi dal jako přes 2, kámo, nebo 2, tak to by se na to Hele, i čtení už tam je. A gel. To znamená, že to bude kvalitnější, tím, že je to těžší. OK. Yes, sir. Yes, kámo. Prostě klasická so. Reálně ty máš úplně tu stejnou, akorát ty máš zase větší než já, takže v pohodě. Fitič. Co bys chtěl? To už jsem jednou měl. S tím budeš točit dobře vlogísky, co? Bude tam nějaký vlogísek, že jo, malý svět, že jo. Dokonce se dá i vysunout jak lightsaber a můžu normálně tady fajky. Má tady bluetoothko. To je super. A páč, to má i nožičky. I nožičky. Takže to vlastně může i tako fungovat jako takový stativ. Docela jako k ničemu, ale může. No super. Tak s tímhletím produktem jsem
spokojený. To naopak si ty produkty ohodnotím až. No, ještě aby ne, ale jako, já bych s tím taky byl spokojený. Jenom jsem těma dvouma předtím, to už bych asi nebyl teda. No, možná ještě jsem tím. Ale s tím jedním, ale s tím prvním už vůbec ne. Že budu zkoušet, takže tak. Tím produktem jsem zatím spokojený, dám ho na stranu, tohle je asi nejlepší zatím, tady nikdo nepotřebuje. Jo. Krabičku si radši nechám, až to budu vracet. Teď jdeme na tohle. Počkej, co? Takže malý se to bude vracet? Musí natočit videjko, na to musíme udělat reakci, jestli to bude fakt vracet, kámo. To chci vidět, kámo. Doufám, že to vrátí, nebo si to nechá. On si to nechá, kámo. Protože bez tak mu to tam neprojde. Protože on to otevřel. I když mu to už přišlo otevřený, takže já bych šel a reklamoval bych je 30krát za minutu. Ne, kdyby to šlo, ale OK. Konečně pořádný stativ, ty vole macek. Jdem ho otevřít. To znělo divně. Macek. Kvůli tomu jsem to kupoval, ale viděl jsem, že tam mají ostatní věci i za takovou jako... Kvůli čemu jsi to kupoval? To znělo divně. Jakože levnější, Já si srandu. takže jsem vzal i to. To bude macík. Měl by to být fakt macík a je to těžký a je to dobře zabalený, takže si myslím, že tohle to bude fakt. OK, Kámo. je to tady hezky zabalený. Kámo, fakt, že jo, ty to máš hezky zabalený, kámo, to je hustý. Kolik to stálo, to taky koupím. Pytlíčku. Ani to nesmrdí čínou. Je tam docela... Počkej, co? To by někdy nějaký produkt smrděl čínou. Jako mně se to zatím ještě nestalo, jo, ale doufám, že nestane. Vole, tam docela čtení, ty vole, to je tlustý, čtu za rok. A ještě tam je dole něco, jo. Ještě tam je tohle, což je až moc podobný tam tomu, to jsem domrdal. A ještě tady je... Co to je? Jo, a ještě tady je tohleto ovládání na Android a iOS. Kámo, ono je to zvlášť hustý. Super, tak krabici odkládám a jdeme si otevřít našeho macíka, náš stativek. Konečně pořádný stativ budu mít ze studiu. Kámo, to fakt nesmrdí. Začít, že by to bylo fakt z Německa. To je legit tohleto. Lidi, on si prostě malý se čichnul k tomu stativu. Dejte mu like a odběr, on si to zaslouží, kámo, on si to zaslouží. Dle v popisku budete mít jeho YouTube kanál. Pytlíku, vyndám. Mám to, kámo. To je dobrý. Má to i vodováhu dokonce. Tady to má Cože? to jsem tam domrdal, no. Hej, to chci taky. Pak se podíváme, jak se to dá dát vysoko. Já vůbec nevím, jak to mám ovládat, lidi. No, tak to já bych taky nevěděl. Myslím, že už jsem to zase domrdal. Co? Ne, dobrý, nedomrdal. Dobrý, No dobře, já to teďka... Tu legit má takhle páku na otáčení. To je hodně tryhard. To je hodně tryhard záležitost. Sem myslím, se má asi našrubovat na to. Aha, to je zmaný. Právě jsem to domrdal a už jsem to spravil. Nice, lidi. Jo, dobrý, nejde to dát. Lock, to zamknout. Jo, dobrý, lidi, nejde to dát. No to je docela tryhard stativ. Taky si opak vyzkoušíme. A tady mám ještě to ovládání na to. To je hustý. Říkej mi, že tam budu muset dát tu kvatu. Yes, je tam. Ještě aby ne, kámo. To zapnu asi, připojím to přes Bluetooth. A tady pak to zmáčknu, že chci jako Android.
zapnout a vypnout. Tak jo. Teď by byla sranda, kdyby měl zaplý Bluetooth reálně, nebo já nevím, jestli to točí přes kameru nebo přes telefon. A kdyby měl zaplý Bluetooth prostě a najednou videka. Ještě mám to být. A ještě takovou tak věc. A ještě hromadu čtení, který si ale radši schoval. A doufám, že si z tohleto video prostě doufám, že prostě tohleto video jste si užili, že si užíváte do teďka a doufám, že dáte like, odběr a uvidíme se. Kámo, já jsem ti like dal, no už to nejde. Ale kdyby šlo dát 2, tak ti dám 2. Kdyby šlo dát 100, tak ti dám 100. A to nejde. Jenom 1. No, ale baví mě koukat na tvoje videa. Lajkujte, odebírejte, dole v popisku máte jeho odkaz na jeho YouTube kanál, takže se tam mrkněte a dejte mu tam like a odběr. A mrkněte se na to videjko. Takže lidi, čau!